Je mi opravdu líto, že se nyní musím s vámi vloučit, volají mě ještě povinnosti. Já bych vám chtěl říct, že děkuji za chvíle strávené ve vaší společnosti, děkuji autorům knihy a děkuji také všem, kteří se na této akci dnes podíleli. Skutečně upřímně bylo mi s vámi hezky, byl jsem rád, že jsme si mohli otevřeně povykládat o vzniku této knihy a událostech, které nejsou vůbec jednoduché. A věřím, že přátelství, které mimo jiné už léta udržujeme město Mikulov a s obcema na protější straně, tak věřím, že bude nejenom pokračovat, ale že se bude stále rozvíjet a bude lepší a lepší. Hezký večer vám všem a děkuji za příjemnou společnost. Sehr geehrte Damen und Herren, es tut mir sehr, sehr leid, dass ich mich nun von Ihnen verabschieden muss. Ich habe noch einige Verpflichtungen, die mich rufen. Aber lassen Sie mich eines sagen, es waren wirklich sehr, sehr schöne Momente, sehr, sehr schöne Augenblicke, die ich hier heute mit Ihnen verbringen durfte. Ich bedanke mich bei dem ganzen Autorenteam für die Erstellung, für die Herausgabe dieses Buches. Und ich bin davon überzeugt, dass auch dieses Buch dazu beitragen wird, dass sich unsere Freundschaften, unsere Nachbarschaft in der nächsten Zeit noch mehr bestärken wird. Nochmals vielen herzlichen Dank für diese schöne Zeit hier mit Ihnen und ich wünsche Ihnen noch alles Gute. Jens, bitte. Nyní poprosím Ernsta Hübla o jeho příspěvek. Dobrý den. Ein herzliches Grüß Gott an alle Anwesenden. Srdečně vítám všechny přítomné. Mein Name ist Ernst Hübel, bin 64 Jahre verheiratet, habe einen Sohn. Jmenuji se tedy Ernst Hübel, jsem ženat, je mi 64 let a mám jednoho syna. Ich bin ein Südmeer aus der ersten Nachfolgegeneration schon in Deutschland geboren. Z té první vlastně následující generace, to znamená již narozen v Německu. Meine Mutter stammt aus Feuelsbrunn, dem heutigen Sedlec. Moje maminka pochází z Feuelsbrunn, což je dnešní Sedlec. Mein Vater stammt aus Aistrow. Aus Lednice. Otec pochází z Lednice. Meine Gefühle, die Zugehörigkeit zum Land meiner Eltern, Großeltern und Vorfahren haben mich schon seit frühester Kindheit geprägt durch Sprache, Kultur und durch Landschaft. Moje pocity, moje příslušnost k zemi mých rodičů, prarodičů a předků mě ovlivňovaly již od samého dětství. Ať už to bylo ze strany jazyka, kultury nebo samotné krajiny. Ich bin seit 1998 Ortsbetreuer von Feuelsbrunn-Sedlec. Již od roku 1998 se starám o záležitosti související s obcí Sedlec. Sowie auch Mitglied im Kreisrat des Heimatkreises Nikolsburg. Jsem také členem krajské rady pro Mikulovsko. Ebenso auch Gründungsmitglied unseres JMG-Teams. Současně jsem také zakládajícím členem našeho takzvaného JMG-týmu. Dieses JMG bedeutet jüngere und mittlere Generation Südmeerens. A toto JMG, tato zkrátka znamená mladší a střední generace Jihomoravanů. Und somit zuständig für den Kreis Nikolsburg. Což znamená, že jsem tedy zodpovědný za záležitosti pro oblast Mikulovska. Unser Anliegen ist, beiderseits möglichst viele der nachgeborenen Generationen über die Heimat unserer Eltern, Großeltern und Vorfahren zu informieren und zu begeistern. Naším cílem, který jsme si stanovili, je, abychom oboustranně informovali co nejvíce dalších generací, které přichází a přichází po nás, o našem domově, o domově našich rodičů, prarodičů, našich předků, abychom je nejenom informovali, ale také pro tuto oblast nadchli.
Man sollte die Wurzeln seiner Herkunft kennen und in sich tragen. Člověk by měl přeci znát kořeny svého původu a měl by je nosit v sobě. Denn dann kann man auch mit einer gewissen Gelassenheit und mit Stolz sich in die Zukunft ausrichten. Neboť teprve potom se může s jistou hrdostí, ale také pohodou podívat do budoucnosti. Kenne deine Wurzeln und du weißt, warum du so bist, wie du bist und wer du bist. Poznej tvé kořeny a budeš vědět, proč jsi takový, jaký jsi a kdo jsi. Dieses Buch ist wohl das letzte erscheinende Buch unserer südmährischen Geschichte, in dem die letzten Zeitzeugen der Erlebnisgeneration aller Orte des Kreises Nikolsburg ihre Vertreibungserlebnisse aufgeschrieben haben. Tato publikace, tato kniha je zřejmě a bude zřejmě poslední vydanou knihou naší jihomoravské historie, kde poslední pamětníci popsali své zážitky, jsou ze všech různých obcí Mikulovského okresu a popisují zde jejich zážitky z doby vyhnání. Das Buch wurde nun vom Heimatkreis Nikolsburg ins Tschechische übersetzt, um unsere Nachbarn, also Ihnen, und hier vor allem der jüngeren Generation gerade diese Dinge vor Augen zu führen, was vor 70 Jahren geschah. Tato kniha byla nyní tedy naším svazem pro Mikulovsko přeložena do českého jazyka, aby našim sousedům, tedy vám, přiblížila, ale hlavně také té mladší generaci ukázala, co se před 70 lety odehrálo. Gerade jetzt ist diese Thematik aktueller denn je. Siehe Syrien, Afghanistan und weitere viele Kriegsländer. Právě dnes je tato tematika více než aktuální, viz země jako je Sýrie, jako je Afghánistán a další země, kde se odehrávají válečné konflikty. Wir wollen damit keine neuen Vorwürfe an die heutigen Bewohner erheben. V žádném případě však nechceme vyčítat nic zdejším dnešním obyvatelům. Wir wollen vielmehr durch Information zum gegenseitigen Verständnis beitragen. Chceme díky informacím přispět k vzájemnému porozumění. Für die Vertriebenen selbst und uns als deren Nachkommen. Pro ty vyhnané samotné a pro nás, jakožto tu další generaci, bietet sich nun die Möglichkeit, dies hier der Web vor Ort in Nikolsburg tun zu dürfen. Se nabízí nyní ta šance to udělat přímo zde, v Mikulově, přímo v místě. Wir wollen dies als Chance sehen und die Möglichkeit zur Information, Begegnung und zum gegenseitigen Kennenlernen. Chceme to vidět jako šanci, jako příležitost pro informování, setkání se, vzájemné seznámení se. Aber auch zum Nachdenken und zum Gedankenaustausch mit Ihnen nützen. Ale také jako příležitost k zamyšlení a vyměnění si vzájemných názorů s vámi. Deshalb möchten wir uns hier an dieser Stelle nochmals besonders bei dem Herrn Bürgermeister Rodislav Kostial und bei seinem Kulturbeauftragten Herrn Milan Vaca. Herr Smith, Entschuldigung, ja, da sind die Namen durcheinander geraten. Für die heutige Gastfreundschaft hier zu sein und all den Vorbereitungen recht herzlich bedanken. A právě z tohoto důvodu bychom se nyní ještě jednou bychom chtěli poděkovat zdejšímu panu starostovi, panu Rostislavu Košťálovi a také vedoucímu oddělení otázek kultury, panu Jaroslavu Smečkovi, za jejich přátelské přijetí a za tu příležitost se zde setkat a za veškerou tu přípravu toho dnešního setkání. Děkujeme mnohokrát. Ještě nejsem hotov. Und natürlich auch bei Ihnen allen, den hier und heute erschienenen Bürgermeistern, Verantwortlichen und Interessierten. Ale také samozřejmě děkuji vám všem zde přítomným, přítomným starostům a všem přítomným zodpovědným osobám. Wir wünschen und hoffen
auf eine gemeinsame, friedfertige Zukunft und auf weitere, viele interessante Begegnungen mit ihm. Přejeme si a doufáme v budoucnost, která bude v míru, která bude společná a těšíme se na mnoho, mnoho dalších společných setkání s vámi. Děkuji. Jetzt im Anschluss würden wir uns gerne mit Ihnen gemeinsam bei einem Gläschen Wein und ein paar Häppchen. Následně bychom s vámi společně při sklence dobrého vína a při malém občerstvení über Ihre und unsere Gedanken und Wünsche bezüglich dieser Buchvorstellung unterhalten. Si chtěli tedy s vámi popovídat o vašich představách, přáních, možná otevřených otázkách týkající se dnešní prezentace knihy. Sowie uns über eventuell weitere gemeinsame und zukünftige Gespräche und Termine austauschen. A samozřejmě se rádi s vámi domluvíme na příštích setkáních, budoucích rozhovorech a domluvíme se rádi na dalších termínech. Děkuji.